Tak, my jsme se tady dnes sešli u Laca Garaje v ateliéru v Brodě nad Jí, protože pracujeme neustále online, bohužel, ale snažíme se na dálku komunikovat s klienty již měsíc. Takže zeptám se Laca, jak vidí situaci s tvorbou a s výukou našich klientů. Já jsem s něma v kontaktu, dělali jsme i zadání. Samozřejmě dělat nějaký portrét, ale můžou si taky vybrat, dělat zátiší, pokud to pro někoho je těžší, tak samozřejmě může, hlavně ať prostě něco kreslí. A samozřejmě některé ty věci doženeme jako v reálu potom a v podstatě i bude tady stáž jako v ateliéru, v Brodě, jo, budem dělat vlastně workshopy a tam vlastně ty věci úplně... No, na to se právě všichni těší, protože já už jsem teda naznačila, že budou výjezdy, přímo jsem do ateliéru, takže spoustu už z nich se na to moc těší, já teda se na to taky moc těším. A vlastně teď už se blíží květen a postupně se to bude všechno uvolňovat, takže my už začínáme svým způsobem individuálně pracovat s klienty i v našem komunitním centru. Takže se individuálně už konečně sejdeme i příští týden a ten další a už se to bude pomalu všechno krásně blížit zase k tomu zvyklému normálu, na který jsme zvyklí. Tak bude muset dodržovat samozřejmě roušky, rozestupy samozřejmě, a tak dále, naštěstí, je proto umývali ruce, že jo, tak to, co je přikázáno, nehledě na to. Všechno je přizpůsobeno, všechno je uspůsobeno, takže se máme na co těšit a my se na to těšíme, takže dneska ještě uděláme pár záběrů tady v ateliéru, ať vidíte, jak Laco pracuje, neustále pracuje. Laco, na čem teď děláš? Odevzdávám nějaký vitráže, potom budu dělat další návrhy a něco už mám podepsané, tak budu dělat vzorky a v podstatě v mezi stupních nebo mezi čase, když mám chuť, tak prostě maluji obrazy a dělám grafiky. Jasně. Takže Laco je pilný jako včelička, my jsme taky pilní jako včeličky, takže teď už to bude jen a jen lepší. No tak je, bohužel, tady s tím jsme nikdo nepočítali a zasáhlo nás to všechny a jako není to nic příjemného, jak by to pokračovalo v normálu mnohem lépe, takhle jsme pokračovali online, myslím si, že to funguje. No, klienti se samozřejmě velmi snaží, viděla jsem dokumentaci, kterou průběžně teda dávám dohromady v rámci publicity a musím říct, že teda opravdu se do toho řada z nich pustila s velkou verbou a s odpovědností, takže materiálu je spousty, bude z čeho vybírat na výstavy a to jsme rádi, ale co to zhodnotí svým uměleckým a výtvarným okem a samozřejmě poradí a pomůže, jak dál postupovat. Takže my se těšíme na to, až se setkáme teda přímo v našem komunitním centru a teď vám máváme z Brodu nad Dyjí. Takže vlastně tuhle středu už... Se individuálně sejdeme s pár klienty. Takže se těšíme. Budeme pokračovat pak v záznamech i z těch eventuálně výjezdů a no, tak z workshopů. Takže uděláme pro to všechno, aby to bylo OK. Tak jo. Tak, Katko, děkuji. Já děkuji, Laco, na čas. Ano. Thank you.
se těším, až klientům budeme moct ukázat i tu tvorbu těch vitráží, protože to je opravdu zážitek. A doufám, že i ti zdatnější, tak jak jsme to kdysi v tom workshopu společně dělali, tak doufám, že si třeba budeme moci vyzkoušet a že to naplánujeme. No. Tam bychom mohli spíš dělat lepené vitráže z těch střepů, no, které by pro ně byly jednodušší, že by se to nemuselo obalovat, je fakt jako náročné. Jasně. Ale tady z těch malých střepů nějaký UV lepidlo a v podstatě na čistý sklo vyčištěný se nalepí ty sklička podle návrhu na stole a i ty barvy vlastně a pak se to vyspáruje. Jo, takže i tohle se dá i dělat vitráže, je to vlastně lepená vitráž. Jo, taky se tomu tak říká. I ta lepený moň. Takže teď se nacházíme u Laca v jeho galerii. Galerii, tady je ten zpěváček, Louka Olešová, můj syn Nikolás. Tady vlastně jsou sochy Vladimíra Lampoška, tady ty tři. Tady to je Pavel Medek. To je Denisa Kramzová, Igor Lípa. Pak Antonín Sterák, tam je obraz můj, tam je Liboriáš. Tady je Míša Tomovýho záru, tady ty bronci, vlastně to všechno jsem říkal Pavel Medek. A tady ta velká vitráž, vlastně to byla Šlofa v roce 76. Ještě jednou ty autoři? To je Karel Holík a Miloš Holík. Takovýhle krásný obrázek jsem od Jasmínky dneska tady dostala. Hav.